Čauko, čauko. Vítame ťa v novom diele News from the Streets. Dneska sa dozvieš, že máme nový merch. Izomandias utíká pred security. A Schizo v podcaste s Homrom. Tento diel ti prináša Adidas Superstar. Najlegendárnejší model od značky s tromi pruhmi. Čusko, i skrz tuhle situaci, která tady momentálně je na území České republiky, tak my jsme tady pro vás, máme pro vás nejžavější novinky za uplynulých pár dní a těšíme se na to. Sonja, Jonáš, jdeme na to. Na YouTubeovém kanále The Mac se objevil nový díl ze série podcast, kde si Homer pozval Schiza, probírají tam dost super věci, odkaz máš dole pod videem. Vyvolávat jako paniky, vole, úzkosti. No. Klasika, ale jako to se stává každému, podle mě kdo hulí, jak jsem občas jako... Těž to na mě přišlo v jedné době, no, prehulil jsem to. Včera jste mali možnost zakoupit si The Mac Mystery Boxy, které se velmi rychle vypredali, ale našťastie ještě máme stále k dispozici tento náš nový merch, který si můžete zakoupit počas nejbližších 48 hodin, tak naběhajte, lebo se to určitě zase rychle vypredá. Chief Keefa zatkli v Mexiku, já bohužel nevím proč, na Twitteru jsem se to nikdo nedočet a pokud ty to víš, tak mi to napiš dolů do komentářů. Duch a Sen vydali po dlhé době nový track Severný větor. Konspiraci Flat vydávají vlog z trnavského Triplifeu, objevala se tam i naše Veny, tak se na to koukni a dej nám vědět, co si o tom myslíš. Rohony vydal nové EPčko Viper, na ktorom sa objavil aj Indigo. Na kanále Million Plus se objevil nový vlog, tentokrát z předpremiéry dokumentu Krtek Money Live od Red Bullu. Je to plný hlášek, Izo tam utíká od sekuritáka, je to fakt velká prdel. Koukni se sám a přesvědč se. Já si snažím prostě to, jo, utíct Rejovi nebo Patrikovi, aby to, protože mě mají hlídat. Já si z nich dělám prdel. Ale jakoby oni už o tom vědějí a hlídají mě jakoby extrémně moc, ale hlídají mě podle mě tak moc, že už zapomněli na to, že by měli hlídat i Dominika. Jesus vydal vizuál k tracku Voní mokrý asfalt po dešti. Hugo Tox vydává nový track s názvem Karanténa Flex. Smek a Hugo Tox doslova uvarili nový track. Obvykle čupky schazujú drip, když koření voní, čupka nevydrží to a honí. Doketino vydal klip tracku Ty novely. Darwin a Protiva vydali nový track Desiluze. To je Desiluze, moje music ruku v ruce, jako já a moje žena rap jedu 10 let. Maxim Habanec vydal nový díl vlogu po sérii California Roll. Kdyby náhodou se všem vrátil, já to neřeknu. The Mac Rider Prigeny vydal nový track OG Lock. O produkciu sa postaral Big Horse, tak to bež skontrolovať a napíš nám do komentu, ako sa ti to páči. Marco Damian vydal nový EP P.O.P. Megan Thee Stallion a Tyga vydali nový track Freak. Open up your door, I got a big ass key. Yeah, like a freak though, baby be your knees. A na záver mám bohužiaľ smutnú správu. Dneska sme vás chceli informovať ohľadom Mekonu, no kvôli koronavírusu sa dátum presúva na neurčito. Keď budeme vedieť nový dátum, tak vás budeme i hneď informovať. Díky, že si to pozeral až do konca a hlavne veľké díky za 100 000 odberateľov. Už pre vás chystáme prekvapko, takže sa máte na čo tešiť a dávajte si na seba doma bacha, moc nevychádzajte von a my sa vás budeme snažiť zásobovať čo najväčším množstvom obsahu, aby ste sa doma nenudili. Díky, čau.